Zdravím všechny. Tak dneska se zeptáme karet, co vás čeká na první schůzce, jaký bude vaše první rande. Jste v situaci, kdy jste třeba někoho našla na internetu nebo vám agentura poslala něčí profil a vy jste souhlasila, že se teďka s tím člověkem poprvé potkáte. Tak se zeptáme karet, jaké to bude. Až sklopím monitor, tak se najdete 4 balíčky. Vyberte si ten, ke kterému vás to nejvíc přitahuje. Časovou stopu najdete dole pod videem společně s mým e-mailem. Taky děkuji všem za všechny vaše e-maily, lajky a komentáře. Děkuji moc, opravdu si toho vážím. Takže začneme balíčkem číslo 1, balíček číslo 2, balíček číslo 3 a balíček číslo 4. A na závěr opravdu vyložím andělské karty. Takže balíček číslo 1, odložím si krabičku a podíváme se, koho teda potkáte. Na své první schůzce. No, bude to někdo, kdo teďka momentálně bude mít problém v práci. Možná tu práci i bude hledat. Je to právě proto se třeba nebude cítit tak jako ve svý kůži nejlíp. Pozastavíte se nad tím, že prostě řekne něco, co vám nepřijde adekvátního, bude takový velmi stydlivý, ta energie, prostě se na ně podíváte a řeknete si, to v oblečení nesedí, nebo ten účes prostě nesedí. Ale na druhou stranu je to někdo, kdo prostě hledá, kdo má prostě opravdu rodinu, takový to rodinný zázemí je pro něj velmi podstatný, jo. On chce tu stabilitu, on chce se usadit, ale teďka je v takový životní prostě, ten život prostě mu udělal takový čáry přes rozpočet, co se týče prostě toho jeho práce, jeho zázemí, jeho finančního prostě zabezpečení, jo. Tak se podíváme dál. No, vy budete mít takový hodně prostě smíšený pocity, protože, jak jsem říkala, na jednu stranu on by chtěl mít tu prostě, je to takový rodinný typ, chtěl by tu rodinu, jo, chtěl by prostě tu zázemí, ale zase tam prostě něco v tom jeho chování vás svým způsobem tak jako odradí, jo. Je to jakoby, máte z něj takový pocit, že se prostě stará o všechno a o všechny, ale na druhou stranu se dává všem, jako jo, ale jako kdyby jemu samotnému prostě neměl dost energie sám se tak jako postarat o sebe, jo. Má tady něco, co vás tak jako až na něm prostě zaráží tady ten otočený
král poháru, jo, může to být taková, může to být, můžete potkat rybu, jo, oni jsou takový až odloučený od prostě od té reality, oni tak jako mluvějí o všem, mají na všechno svůj názor, jo, ale ta realita je velmi jiná, odlišná od toho, co vlastně opravdu dělají, jo. Jo, tady prostě vycítíte, že to je někdo, kdo se třeba zpamatovává z nějakého rozchodu, kdo vám tak jako úplně neříká všechno. Jo, je to první schůzka, tak je to tak jako pochopitelný, jo. Ale je to spíš tak jako, že budete mít, že si hezky popovídáte, jo, že prostě budete mít kontakt s nějakou prostě duší, kterou vyslechnete, která vás taky vyslechne, jo, a s kterou máte takový pocit souznění, že se vám prostě stala nějakým způsobem stejná věc. A teď se teda ještě zeptám andělů na to, co oni na to říkají. No, je to taková, je to karta klidu, tichá utišení. Jo, ty andělé vám říkají, abyste to prostě vzala jako setkání a možná prostě zůstala i s ním dál si vyměňovat ty e-maily a dál ho tak jako poslouchat, vyslechnout, mluvit, ale je to někdo, kdo prostě to pochopíte, že má rád tak jako svůj klid, svý ticho, svý ústraní a že to, co vám tak jako bude poskytovat, je to občasné prostě setkání, to popovídání, může to být taky někdo, kdo má znalosti, kdo hodně čte, jo, kdo má i takový jako umělecký výtvarný sklony, kdo má takovou velkou prostě fantazii, jo, takže vás i prostě v té komunikaci, v té výměně názorů může i překvapit zajímavě, jo. Jo, kdo se vám tak jako vyhne mluvit přímo prostě o sobě, o té své minulosti. Takže dohromady vás prostě čeká na tom vašem prvním randeti taková zajímavá prostě výměna názorů, zajímavá komunikace s někým, s kým si i do budoucna můžete prostě udržovat vztah, ale s tím, že to se vám třeba stane, že vám dlouho neodpoví, jo, že se tak jako že se tak jako odmlčí a zase se tak jako uzavře do svýho prostě klidu, jo. Je to opravdu někdo, kdo není
ní, jo, kdo je víc na takový, na takovej otevřenější prostě vztah, kdo tady se prostě léčí, řekla bych až léčí, nebo nedávno prostě procházel nějakou velmi bolestivou situací, ale kterou prošel, jo, která je prostě ukončená. Jo. Takže to by bylo pro ty, kteří si vybrali ten balíček číslo 1 s tou krabičkou. A teď se teda podíváme na ty, kteří si vybrali ten balíček číslo 2 se srdíčkama. Takže jaká bude vaše první rande, jaká bude vaše první rande. Takže koho potkáte? No, já tady mám někoho zase, kdo, ta energie je taková nevyzrálá, ty emoce jsou tak jako přes všude, jo. On se tak jako dívá na tu prostě na tu svoji intuici a je v takovém stavu, kdy se právě snaží tak jako uvolnit ty svý pocity, snaží se tak jako vyjádřit, jo, je to, tak, jak jsem říkala, velmi jemná energie někoho, kdo má problémy se vyjadřovat to, co prostě cítí, jo, necítí se samozřejmě dobře jít někam na tu prostě na tu schůzku, má radši prostě přírodu, než jít někam do města, do restaurace. Je to zase někdo, kdo má nějakým způsobem problémy s autoritama, jo? Někdo, kdo by svým způsobem prostě chtěl být v tom vedení, ale na druhou jako ve vedení v nějaký vedoucí prostě funkci v práci a na druhou, ale na druhou stranu paradoxně prostě neuznává ty pravidla, které ty autority dává, jo, je v něm takovej, já nechci říct zmatek, ale dilema, jo. Tak, co tam máme dál, co se týče No, je to právě někdo, kdo zase prochází, něco u něj skončilo, nějaký cyklus a on se snaží na to podívat tak jako pravdivě, jo. Takže vy jste tak jako pro něj někdo, jako kdyby se k někomu prostě vrátil, jo. Jako kdyby se, vám to tak jako přijde, že se k vám i jakoby někdo z té minulosti vrátil, jo. Jakože už jste, nechci říct, byla na tom stejném místě, ale máte takový pocit, takový zvláštní pocit, že vám to něco připomíná, jo.
což vás na druhou stranu tak jako nějakým způsobem překvapí. Jo, a teď právě si říkáte, jestli je to takový, to rande bude, budete se velmi rozhodovat, jestli teda vy máte prostě se mu dát šanci pro tu druhou schůzku, jo. Budete mít takový ten zvláštní pocit, že prostě nechcete udělat znovu prostě stejnou chybu, že se znovu nechcete zavázat ve stejným nebo ve velmi podobným vztahu, v kterým jste prostě byla předtím, jo. I když vás to tak jako prostě přitahuje, jo, tady je vidět ten konflikt, jo, že jeden z vás se tak jako bude cítit, a já si myslím, že jste to vy, jo, víc v tom vedení, jo, a protože já ho tady vidím jako někoho, kdo, i když to nemusí být mladý člověk, jo, ale jako má takovou mladou energii svým způsobem nevyváženou v sobě, jo. A je tady už od toho prvního prostě, jak ho uvidíte, jak sedět u toho stolu, tak prostě si říkáte, ten člověk jako potřebuje svým způsobem nějak jako pomoct, poradit, jo, při jako dozrát, dojít prostě k tomu, aby věděl přesně, kde je prostě jeho místo v tom životě, jo, a vy si tak jako připadáte, že musíte udělat to rozhodnutí, jo, třeba mu ani prostě samozřejmě mu nechcete prostě jako ublížit, jo, ale na druhou stranu mu řeknete na konci, mu prostě řeknete tu pravdu, jo. Jestli jste Libra, tak to teda určitě uděláte, jo. Prostě je to tady takový, si budete připadat jako vítězství, ale nebude vás to tak jako těšit, jo, mu tohle říct. No, poslechnete prostě takový ten, co vám říká ten, ta vyšší síla, ten váš vnitřní hlas, jo, že prostě teďka pro takovýhleho člověka teďka nemáte prostě sílu, nemáte energii, že to je prostě někdo, kdo je hodnej, milej, ale není to ta správná prostě energie pro vás. Takže co mám pro ty, kteří si vybrali balíček číslo 2. A teďka se podívám na balíček číslo 3. Takže koho potkáte vy?
No, vy potkáte někoho, kdo se prostě... s kým budete cítit pouto, ale on vám vlastně o sobě toho moc neřekne. No, je to někdo, kdo je zase velmi, může to být nějaká pana, jo. Je to někdo, kdo velmi tvrdě pracuje, někdo, kdo je precizní, kdo... komu v životě ty věci prostě nemá, není to někdo, kdo má takový jako štěstí, jo, že prostě taková ta šťastná pozitivní energie takových těch lidí, který prostě co si, mají co si zamanou, jo, není to taková, ta energie prostě neproudí, není v něm taková ta vášeň, prostě něco v životě, taková ta ctižádost, zápal, až jako taková ta arogance, jo. Je to někdo, kdo prostě má za sebou těžký čas v životě, jo. Kdo prostě měl problémy, jo, kdo velmi tvrdě pracuje, s kterým jako cítíte, že kdyby, jo, kdybyste prostě to vidíte, že to je někdo, kdo je poctivý, jo, a kdo by prostě to, co řekne, tak by jako dodržel, ale je to až taková prostě melancholie nebo smutek s nějakým způsobem s něj jde. No, tak se podíváme. No, je to někdo, kdo prostě tak jako citově to jako máte takový pocit, že se jako k vám nemůže přiblížit, jo? Že je to dobrý člověk, byli byste, prostě byla byste, tak jako chtěla byste, aby vám prostě ukázal, aby vám ukázal víc, ale já to vidím jako, že se vám nechce, nechce tak jako odhalit, což vám na druhou stranu jako přijde takový nerozumný, že s někým jdete na schůzku a on potom prostě mluví jenom o práci, jo, a vám to tak jako i zamotá prostě tu hlavu, jo. Vy si budete povídat o všem možným, jo. Budete si hlavně povídat prostě, vy budete víc mluvit, vy budete víc mluvit o sobě, vy si tak jako víc budete mluvit o práci, on bude velmi slušný, jo, velmi se vám bude zdát až jako chladný, jo, ale vy prostě, já protože tady mám tyhle
milence, jo, tak si myslím, že vám to prostě, vás to vyvolá takovej jako zájem a na druhou stranu i jako obavy, jo, protože on má takový, to nejsou jako problémy, ale to je takový prostě nesplněný, nenaplněný, jo, přání, jo, a máte z něj takový pocit, že by chtěl dělat něco jiného, než prostě jako dělá. A já tady mám teda kartu oslavy, tak jako kdyby vám ta vyšší moc říkala, že byste měla teda oslavovat tohle setkání. Takže i když prostě je tady hodně problémů, který vidíte, tak prostě se budete bavit a necháte tomu takový volný průběh. Jo? Je to takový, já to tady vidím takový nevyřešený, budete odcházet domů, aniž byste prostě si byla také jako jistá, jestli ho znovu uvidíte nebo ne, protože on v sobě má takovou jinou, jako hodně tváří, jo. A vlastně to záleží na tom vašem jako budoucnosti, jak dál budete postupovat. Jo? Já si myslím, že budete souhlasit s další schůzkou, protože budete chtít o něm vědět víc. Jo? Tak a teďka mám tady teda kytičku, což je ten poslední balíček. Tady mi lítají karty. Tady. Takže tohle je nějaká neposedná energie. Takže koho potkáte? Se mnou nechtějí bavit? Tak já to zkusím ještě jednou. Tak, koho potkáte? Čtyři páry, devět pentaklů. Šest pohárů. No to by vám jako... Potkáte někoho, kdo tuhle schůzku veme jako prostě velkou příležitost, jo, z nějakého prostě ani sám neví proč. Je to někdo, kdo je vyvážený, kdo je v pohodě, kdo má čas na svý, prostě i na svý hobby, kdo bude finančně zajištěný, kdo má takový až prostě monotónní život, jo. A jsou to devítky, jo, takže to je jako někdo prostě už všechno prostě hodně věcí prožil, jo. Je to někdo, kdo má takovej svý zvyky, hodně svých zvyků a
jak jsem říkala, prostě něco, devítka, tak něco, jako by jedna věc, něco mu prostě tak jako chybí, jo, a je to někdo, kdo hledá, jo, kdo je prostě na cestě, kdo je vybíravý, kdo je náročný, kdo něco prostě umí, jo, kdo má něco za sebou, kdo má rád prostě drahé věci, cestování, přírodu, zvířata. Může mít i takový jako nálady, jo, to bude může to být nějaký vodní znamení, jo, nebo měsíc bude jeho měsíční měsíc bude mít nějakým vodním znamení, jo. Jo. Tak, co tam máme dál? No, zase. Tak. No, je to někdo, kdo se snaží odloučit se od minulosti. Budete mít takový pocit z toho, jo? Někdo, kdo s kým si dobře popovídáte, kdo bude umět mluvit, kdo budete mít pocit, že říká hodně věcí, protože vás prostě odhadne a bude si říkat, tohle je docela... tak jako tohle bych měl říct, jo, bude to takhle trochu se vám jako tak jako bude snažit až jako zavděčit, jo, nebo svým způsobem samozřejmě se bude dělat lepší, než je, což vy prokouknete, ale to bude v takovým jako v humorným, jo, bude s vámi flirtovat, jo, budete se s ním prostě cítit dobře, budete mít zábavu, jo, dodávám takovou prostě energii, bude mluvit o nějakých svých cestách, jo, budete si říkat, že mu hodně prostě záleží na vzhledu a bude mít rád takový jako hodně na vzhledu. On se bude taky držet, jo, taky bude vypadat dobře. Je tady jedna věc, která vás prostě tak jako zastaví, jo. Jestli to bude, co se týče prostě jeho kariéry, jo, nebo jakým způsobem ty peníze vydělává, nebo investuje, jo, bude to vás tak jako trochu se nad tím pozastavíte, jo. Potom budete přemýšlet na svý cestě domů, jo? Budete mít hodně otázek, ale jo, pobavíte se, jo. Je to jako kdybyste, samozřejmě vás pozve na další schůzku, jo, což teda přijmete a mám tady toho, jo. Je to, přišlo to prostě v pravý čas, jo, tohle. Vy, vás to tak jako přiměje se podívat taky na svůj život, jo, a řeknete si, že to tentokrát prostě vezmete ten risk, jo, že to neodmítnete, že si prostě, protože tam něco bude tak jako neobvyklého na něm, jo,
tak si prostě řeknete, že tentokrát se svým způsobem jakoby na něj lépe připravíte, jo. Já tady mám hodně, hodně pentaklů, jo. Jo, je to taková uklidněná, spíš uklidněná energie. Takže to bylo o těch vašich prvních zkuskách. Takže jo, děkuji za pozornost, mějte se hezky. E-mail najdete dole pod videem. Jestli chcete soukromý výklad, tak se podívejte taky na můj web. Jinak se opatrujte, děkuji všem za podporu, moc mi to pomáhá a uvidíme se brzy. Naschledanou.